Noc, kdy se zrodilo šampaňské, prý nastala v roce 1669 ve Francii za panování Ludvíka 16. Během své více než 300leté historie nevyšlo ani na okamžik z módy. Noc, kdy do Prahy dorazily lahve z vina Svý Tétanger, nastala už před 20 lety a nedávno přijel i sympatický majitel Clovis Tétanger, aby toto kulaté výročí oslavil spolu s Alexandrem Lochmanem, který dbá na to, aby se těmto krásným lahvím dostalo náležité pozornosti. No, já v Praze nejsem poprvé, jezdím sem rád, Praha je nádherná. No a dnes jsem přijel, abych tady s Alexandrem oslavil 20. výročí naší spolupráce. Ptáte se mě, proč byste měl pít šampaňské, třeba to moje, protože pít šampaňské znamená pít štěstí. A dnes večer je určeno pro všechny Pražany a Pražanky, kteří jsou zamilovaní. No tak šampaň Tétanger je jedno z nejstarších šampaňských na trhu. Patří k těm top 3 nejvíce spotřebovaným šampaňským v České republice. To takový sexy šampaňský. A známých i méně známých tváří jsme se zeptali, jak jim toto šampaňské chutná. Mě Tétanger chutná hrozně moc a Clovis o tom říká, že to je víno pro zamilované páry a prej díky tomu vzniká hodně malých dětí, tak já uvidím, kolik dětí vznikne po dnešním večeru. Chutná to výborně, je to výborný. Výborný to je. Tétanger je skvělý jako vždycky, samozřejmě. Víno je naprosto perfektní, já si to užívám a chutná to skvěle. A zeptali jsme se i na to, kdy si poprvé uvědomili rozdíl mezi pravým šampaňským a sektem. Před 9 lety poprvé a tehdy jsem si myslel, že sekt je lepší a před 6 lety se to otočilo a od té doby šampaňské vede. Ze začátku jsem to určitě nepoznal, ale jelikož pak šampaňský mám rád a je to něco, za co jakoby dokážu utratit nějaký jako peníze, tak už asi teď bych to poznal. Takhle dobrý šampaňský, to vlastně s tím mám zkušenost teprve dneska, se s tím potkávám a je to hrozně dobrý, no. My jsme teďko nedávno měli svatbu a vlastně jako svatební dar jsme dostali šampaňský. Vybavuju si tak matně, že mi bylo asi 15 nebo 16 let a moje maminka mi dávala do ruky skleničku, no tak si s náma aspoň přiťukni. Zkrátka, už od 17. století není žádná oslava považována za dokonalou, jestliže se na ní nepodává pravé šampaňské. Za přítomnosti krásných žen, samozřejmě. Tak na zdraví.